čau, já vás vítám u dalšího videa. Dneska tady máme opět CSko a dáme si takovou zajímavou mapku, která se jmenuje Dead Farm. Bude to něco ve stylu Hide and Seek, který určitě z našeho kanálu už třeba z Minecraftu znáte. A jsem tady společně s Benem. Čau čau, já jsem tady společně s Raidou. Čau čau, já jsem tu společně s Intem. Ahoj ahoj, já jsem tady společně s Justnoobem. Čus, já jsem tu společně s Rikem. Dobrý, já jsem tu společně s Čus. Na dnešek jsme si vybrali mapu z workshopu, kterou vytvořil ruský vývojář, který tento žánr her vytváří už delší dobu a mělo by být celkem kvalitní. Má asi přes 5000 lajků na workshopu a se na to za chvilku vrhneme, hned tak se všichni donapojí. Čus. Ahoj. Tak, výborně. Zatím to vypadá celkem zajímavé, ty zvuky jsou taky takový crazy celkem. A uvidíme. Já se bojím. Kurva, ty já mě bafnu zombík, vole. Ty vole, co se vám poděval. A sakra. Byl tě vidět ručíčku. A tamhle. Já se zase neuteču, co? Vy máte 10 000 HP. Ne, mě zabít nemůžem, ty se musíš schovat, je to Hide and Seek, že? Lol, nice. To bylo by pěkný. A jsou to fakt ubernáte. Kde je troll? Já jsem mrtvej. A? Tak noob má úplně, wow. Že má zajímavou kempu? Já úplně... To jsem úplně tak jakože šel, hey. A najednou jsem tam byl. Já jsem prostě šel na zá... Našel? Já jsem šel do sprk a najednou proti mě prostě se plazil zombie úplně rychle, ne? Ty vole, máme ho, na mě, vidím ho, je pode mnou. Já jsem se fakt mám... A nevím, jak se tam dostanem. Já půjdu, jak se dostaneš, vole. Někdo doma, ty vole, tak asi za chvíli přijde. Ne, řekni, že točíš. A proč tady řveš, ale točíš? Koho? Ty, ty vole. To bude zajímavý. Jak bude se půjde... Ještě já mám tu. Ty. Doufám, že vás taky, na vás taky popne. Já nesnáším hororovky, jako. A teď tady dole prostě na mě bab. A boží tam by to fakt. Tohle je fakt zajímavý jakože. A hlavně ten barák je... Já. To bylo. Mí uši. Bej se je... převlíc a pak se vrát. To proč jsi? Ty vole, já se koukal na Raidu zrovna, posral. Co tam bylo, já jsem ho neviděl, já jsem jenom slyšel. To uvidíš na videu. Ne, to je. Aha, jo tak no, proti mě šel zombík, prostě pojď. Čic! Tak oni jsou přeměněním něco nebo co? Ok. Ale já jsem ho viděl, on byl přímo pode mnou přes takový ten volhek granát, ale... Jo, tady jsou vlastně ty volhek granát, to je dobrý. A jinak můžem se schovat i v různých bednách a tak dále, což je taky dobrý. K čemu? Já jsem ho hodil pod sebe a nic. Nevím, to zjistíme časem. To je asi nějaká bomba, on začal odtíkat, ale... Jo. Ten flash. Je to možný, že to třeba zmrazí na chvíli, Benny, nebo tak něco? Zkus to hodit, ten traktér nepoužiješ. Počkej, mám to hodit, jo? Jo, jo. Jo, to možná, víš co, to je možná, to je decoy, jakoby... aha. Oni o tom pak budou vědět, víš co, protože už ten decoy. Jo, ale když hodíš někam, tak jdeš jako fal... Jo, pěkně. No. Hej, zobrazilo se vám to jako zombíku nějak, ten... Jo, jo, jo. Ten decoy? Jo. Co, já ho slyším. Díko našel. Já jak jsem koukal na toho Raidu, fuuu. No tak... To nechce někde kde se lekl. Oh, Figo našel. Aha, Pajus. Já jsem ho sebržil. Absolutně nesmíl. On ho vyžral. Výborně. Já. Zůstáváme stejně. Ok, tak se dáme takhle ještě jedno kolo, pak se prohodíme ty týmy. Hele, jo. Jste hráte jsou vidět lidi, fakt. Jsi vyplejtval granát, který si mohl využít. Já jsem ho omylem hodil, jak se zaplo. To je fucking cool. Ty na druhý monitor. Ještě jsi se asi něčeho lehnu. Jako já začnu, já pak nesnáším hororovky. No jsi sám bude. Já jdu zase tu samou cestou, takže to asi na mě něco baví. Tam nebude to samý, podle mě. No jinak by, bude to někde jinde. Oči, počkejte na mě, jak chci jít s vám a jak chci tam. Prova. Co? Házej ty granáty. A? Do nich. Doors open, takže... Já jsem vidět. Rozjíždíme to. Jestli mě někdo najde, tak... Role jsem vidět. Jo. Kouká ti ruka. Topr... Au.
Čoukám, že Freak se asi navítal stejně jako nejdo minule. Co jsem předtím viděl? Tohle mapa fakt pro víc lidí, protože tohle, jestli stíl, jestli se takhle dá prohledat za... Jdu srať, jo. To je pro víc lidí určitě. Jo, ne, to takhle to určitě. Ale abych teda třeba dal, že se, že budou jenom dva hledat, aby to bylo trochu. Takže vedeť, jestli to docela dobře. Jo, třeba, ale jo, bude to asi lepší. Jo. Možná k tomu, že jsme schovávali do všichni. Právě, že tady si můžeš schovávat úplně všude, že... Trova, neprázdí to zbraň. Dobře. Je to vidět? Jo. Já jsem asi taky vidět, co? Ale já nikam už nemůžu. Chceš vidět, co? Vidíte u sebe, easy. Nejsme. Ne. Já na ně vidím z okna. Au. Tam na někoho něco bafla. Jo. Já jsem vám hodil díkoj. Srdne, je to, že se lekne i zombík tady. Jo. Je, vlastně my se můžeme schovávat i venku, že už tak vezmeš. No právě. To můžu projít do okrem, asi ne, co? Tady tím. Pusta. To je docela obrovský venku. Jo? Nejdem. To tady jsou doly. No. Pol, to ještě všichni žijou. Takový obrovský tady. Já bych chtěl někam jinam, já se tady bojím. Okay. Já jsem se ztratil v těch dole. Tady jsem se lekl trola minule. Aha. Friku, já jsem tě viděl před chvilkou. A sakra. Že byste byl tady někde. Aj, aj. Jak jsi běžel do těch dolů? Joss má vždycky dobrou kamíle, ty vole. Že jo, Benny? On to trénoval týden předtím, jako ti to nějak nenápadně sugeroval. Já jsem ani tohle místo třeba nenašel. Okay. Ani nevím, kde je to včasti. Ale já jsem teda neproběhl moc toho baráku. To jsou pevně obrovský ty doly, ale... Tady se dá jít určitě taky. Ale bohka to je. Lol, budem hrát častějiš. Kde jsou doly? Doly? Venku. Tady jsou doly? Já jsem vám rozhodně celou dobu dole, nebo tě, tam je traktor, jo. No jo. Který hledá houby po lese. No já hledám skřítky. Ježiš, takovou kuřice, tam mi úplně připomněla to, ale for that. Jo. Na to bylo vždycky hrozný, jak vyhlát tý kuřici. Vždycky každý sám za sebe. Jo. Každý sám za sebe a běžel se. Ale ty došel na start. Tak můžeš začít znovu. Jasně. Já vůbec nevím, kdy jsem čas dostal. Já taky nevím, ty. A hledat to nebudu, to je takový trapný pak. No, kopni se ven. Ale dokonce generátor tady někde slyším. Jsem se teďka zapět ten ambient. A když tady už je konec, děj. To už nejde. To hindík prošel oknem. Hindík může, hindík se může dovolit. Ještě vůbec neví, která bije. To je to druhá možnost. Wow. To, tyjo, pět a půl minut. To mohlo vypadá fakt hezky, jako úplně luxusní. Kdo se ptal, kde jsou doly? Já? Nebo o čem jste se bavili, tam se obrotil doly? Ne, že Freak na ně právě kouknul a my se tam. Jsou doly? Freak už je právě našel jako první, ten o nich se zmínil. Jako, jo, takhle. No jako já jsem je našel jako první. No jasně, ale... Tak jsi nějaký čich? Sladní symbolek. Kudy se tam jde? Zvenku, jak máš do kukuřici. Právě každý musí nejít, že jo? Jo, za kukuřice. A kde je kukuřice? Rydy, máš stále ten granát, takže můžeš využít. Čemu, kdy on to neosvítí, když tam nikdo není? No a když, tak to hoď a třeba tam někde bude. No? Kde jsi sakra noob? Slovany. Kde jsi nooben? Mrtvej. Tady není kukuřice. Laguješ. Nerozumím jsem ani slovo, dobré. Nevím, kdo mluvil, ale lagoval si. Mikrofon tě lagoval. Okay, sorry, teď to bude nadlouho. Jo, už je to v pohodě. Ne. Už je to v pohodě. Už je to zase na prd. Vždycky opraví a pak se laguje. Nemluv. Ale jdeš do vás do mojí kempy. Jo? Jo, do tý skříně. Kam to bude Spyrus?
Ne, to jsem neměl vidět, na co si chtěl schovat potom. Neslušujte. No právě to je dobrý, víš co, protože ty pak držíš člověk... ten už jak Voldemort hůku. Jo. Rejde, podívej se na nůž. Jo, ty máš vlastně ten, ale i tak podívej se. Jo, taky. A když jak má ten dlouhej ten Huntsman, tak to vypadá ještě líp. Rejde, zkus si do té bedny čupnout. Já, jakože si to dá nebo na... nejde. Jo, tak. Wow, tady je fakt úplně všude. Tak tam jsem se měl schovat, trola, tam bys. Děkujeme, no, kuřice. Ne, já jsem do ní ale zkoušel víc, to mě napadlo si čupnout. Cože, nevím, co kde jsem. Ale hint už aspoň nastal. Počkej, Rejdo, vrať se. A prošlo projít okna. Nešel jsem dole. Rejdo si chodí oknama prostě. Wow. Wow. Jsi velký kluk. Rejdo, vrať se, tam byl nějaký žebří. Ty kdo se asi hodně bojím, ne tady. Ty krále. Já se prohrál, ale zvětší. Chytím v oknám. No tak nic, tak vrej. Kdo tam něco chytil? No. To byl ty jak dole, jo. To bylo jen tedy, jsem měl otevřít dveře. Teď se báli otevřít. To nebylo ve dveřích, tyhle, to bylo v moje chodbě. A co tam bylo? Nevím, bylo něco bílýho. Ty krásno. Jak na to vyhýznu. A to na mě bafl v těch sprchách. To se teď nahinta. Hit chudák. Oh, já nevím moc, chtěl ještě vyhrít něco prostě, co bude tady. Já se odsud dostanu. Ale jdu však na kukuřici. A to se hledá, nebo... Hledá se Just Noob. No. A kde? No to právě musíš najít, ale... Jako na pavilu by to chtělo. Já se to vím, kde jsem já, jo, venku. Just už hodil i Dikoy, takže nápověda už proběhla. Já jsem ho hodil už dávno. Ale vlastně teď už ta nápověda taky proběhla, jako i ústní, protože se řekl, že je někde v dolech. Právě. To se řekl. Jo, to se řekl. Jen ticho tam nějak vyšel. A Rejdo teď on vnitř je taky u těch dolů, nebo byl? Odevřu tři dveře, ve třech dveřích něco je, tyvo. Což je vlastně. Víš, vykašle se na to, ono stejně tam je. Tak jdu koukat na hintíka. Jdu, vidím pak ve videu. Čekaj, se asi vracím, co? Tím líp. Jo, otázka, když jakoby se schovávám, tak můžu chodit, jakoby, můžu aj se přemysťovat, nebo jo, můžeš se přemysťovat, to je na tobě, akorát máš ještě šanci, že tě najdou, že když ti potkáš. Tak jasné. No. My jsme s Trlem běželi a zrovna někdo šel. Zrovna nás potkala Rido a dokonce i Pajus, zároveň. Minuta 20. Já se v těch dolech bojím. Nic se hde, ještě než se otevří dveře, otevře. Jsi ještě krátký krok, to jste jak tady běháte vy, to všichni. No právě, no. Víte, krále, jak otvírá ty dveře všechny. Radši. Já už jsem se zase ztratil, ty krása. Tam, kde jsou otevřený dveře, tam už jsi byl. Fakt? Neříkej, protože jsem asi kolem ty výrol, ne? Nebo tam byl někdo jiný. No, nebo. Dar. Těch krabicí být může tam, ale? Může. Čupni. Může být v čemkoliv vlastně, protože se těchy, dále je tam spousty věcí. Nevím, jak se do toho leze, nevím co. No když si čupneš, tak se tam vejdeš možná do některých. Ooooooo, jako si snou ze shora. Kuňce, jo. Ok, takže teďko neviděl. Já, Benny a Justin jdeme do teče. Ta nás to přehodí, když mají vítězství. Je to možný. Vidíme. Jo, takže co, že mám... Jo. Krokom tam. Vy jdete do, kdo byl u té činy do CT? A tak je 143. Jo, takže my tady hledáme, jo? Mám rád hororovky. Jo, tak já mám hororovky. Tak zrovna já. Jo, dnes si ještě pustí muziku. Pohoda. No radši, bych taky bral. Nech to hrát, Berne, nech to hrát. No já se bojím už. Nech to hrát, když už to zapnu. Víš, jak mi to řve? Nevím. Ale sranda jako mapa fakt výborná. Líbí se mi. Už tichat. Taktický grana. Musíme jo, tak v těch misích se používat. Jo, ale musíme takticky. Běžíme a hledáme. Já se bojím. Já jdu vypnu tu muziku. Mě to strašně řve. Mám strach.
On už se nejde vypnout. Tak vidíš, tak ji necháme. Dá se jíst pod postel. Je ta hudba. Tum, tum, tum. Pod postel, ty by se tam hned zalez, co? Tam se chová. Ježiš, tady je zase mrtvola. Proč já šel za mrtvolu? Super, či? Wow. Nějaký holky. A má fialové ponožky. Já se bojím vevnitř. Já se bojím i venku. Bože, to má tak... To je strašně velká mapa. Kolo mě někdo proběhne. Aj, aj, aj. Hahaha. No, no. A tady jsou slepice. Tyjo. Wow. Hej, tady je zelená slepice. Ty, já si ji bojím zabít, tady ještě nechám žít. Zabij, dostali z ní zelené vejce. Ne, dej, ochočí ji. Ať chodí s tebou. Ona bude prohledávat. Friku? Tvoj se zlek, budeš na hlas. Ej, nube haguješ. Nube haguje stále. Je to nul. Jako friku, ty se mi, já nevím, já tě nevím, že se nehybeš, já nevím. Já se nehybu. No jako, já vidím, že stojí na místě stále. Tady je to čistý, ne. No, tady jo, celý, celý, jo. Jo, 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 že. To je dobře, že stojím na místě, já si nechci prozradit, já to budu stát. A tady tohle bude. Jo, protože ty jsi se mnou, aha. Okay. Já jsem taky hledal, no, ale... Laguješ. No bez stále laguješ, bohužel. Myslím, mi tady, tady mě nejdou za chvíličku. Nebo... Ne, nebo se podívat do těch. Nebo budete tak blbý a přehned. Dveře jsou otevřené. Ne, tam nikdo není. V dole jsou otevřené dveře, co tady nikdo musel aspoň. To je hnusný pocit tohle, co mi nelíbí. Je to hrozný. Jo, tady někdo prostě chodil a otevřel tak dveře. To je to se má, že se týká lidé, co objevíte. Ah, jsem si však to u něho zapískal. Já jsem řekl slušně, hoši. Já, sorry, to se nedá. Já fakt nestáším hororovky. Tak to vypítáš. Tak to řekni jenom z půlky to slovo. Máš vás slušně? Tak to řekni z půlky to slovo jenom. To nejde, ale ne. Já se dám hororovku. Tráš efekt, říkám to vypítáš. Možná bychom mohli dostat baterku. Já se v těch dolech bojím, já tam nejdu. Zombie s baterkou. Že se v dolech bolíš? Bojíš? Bolíš v těch zvuků. To takhle. Já se budem v tom baráku v pohodě. Já se budem v manual, tak. Můžu jezdit na kolo, tady je kolo. To je tak tmáhej. Ha! Á, kde se to? Jsem se Kde se dodu? Chodím na radaru někoho. Ne, nee! To se... Jo, ten radar je dobrá věc. What? Mi se to laglo. Hej, dobře schovaný, jenom vektorový, ne? Prostě... Ale neviděli, vy jste nemohli najít dlouho celkem. No? Tak, jo, no. Já pak, nevím, tady je Freak, OK. A tady je... Jo, ty jsi tady. Ten... Buď na střeše nebo venku, nebo někde... Horní patro někde, horní patro. Horní patro. Jsou... Já vám řeknu, kde jsou schovaní. Nebudeme radit, ne, budeme radit. Ne, já vám řeknu, kde jsou schovaní. To by taky mohl řekl, ne. Ale nechcem se dostal někde, kde jsem ještě. Koukám, že Frick i Bajus mají dobré kempy. Tady někde bude... No, no, tady je Just, jako ty, ale... tady je Benny a tady je Troll, OK. To strašně bojím. No, tady je dobrá kempa. Já se bojím víc. Tady je generátor. Už mi to tady jsem byl teď třikrát. Tak, kde paste, hoši, kde paste? Nejsme. My jsme schovaní. Zombie si pro vás, kde paste? Já se bojím jít do těch... Já se bojím otevřít dveře, vole. Hej, Nube, to je strašné s těma lagováním.
Benny, bojíš se? Já se bojím. A to ještě lovíš. Jo, no, to jsi tady ten zlej, vole. Ty jsi ten zombík. A tady je růžová. Vím... Benny, jak se schovává? Já jsem schovávám. Já hledám, jenom se nemůžu dostat do Benem. Ještě, ty si sami že nemůžete najít. Lol, tady je pot. Já fakt nevím, kde jsou. Je to potichu. Poslouchám stepy, kdy umřu. Máme 3 minuty. Já jsem ještě nezaslech stepy. Moje mám svítil oči. Ještě nebyly vůbec. Je skoro ještě půlka času. Já chcou, mě to portlo úplně někam pryč. Já budu do těch místností couvat, jinak se prlechnu. Chce prank. Já jsem to měl jen tam tím dravit. Laguješ. No web, nemůžeš mluvit, laguje ti to. Jo, nemluv. Já si myslím, kdyby teoreticky mohli být, tak jsme ještě nebyli. Jak se stále prkáčí docela. Kdo, Benny? Jo. Já jsem uvodom místnosti. To už jsem byl. I ta kulice je taky divná, ty jenom v ní chodit prostě. Trik je venku. No. Úplně venku? Nebo někdo byl venku, na střežení, no. Takže je to taky chytlo. Benny, co uvěr? Ne, já jsem zrovna většině popřel tím tunelem, já tady už ne. Já byl otaď pryč, kurice. Benny zabloudil. Jo, tudy no. No, asi venku skoro. Řekom zapravo. Benny, ty Benny, ty jsi prošel nuly, jo? No, asi ne celý, ale prošel z velký části, já se tam už bojím. Friko, a prosím, dobře jste se schovali, dobře jste se schovali. Někde venku, v nějakých čakách může být, ale. Oni co, někde u sebe? Ne. Nebo, neměli by být. Jednoho to portlo ven na střechu. To je myslím, jak začínáš. Na střechu? Tak se lze na střechu. Nice. Ok, tak ještě paju se. Z té půjde, ten by normální port. Paju, vydrž. To půjde. Přece se necháme zahámbit, ne? Oni nás taky vždycky minule zabili všechny. Přesně. Tak je víc, máme výmluvu, že je. Ale nás je o jednoho míň, takže pohoda. Tady jsem byl 3x. Mě to nebaví. Tak počkej, Pazuz je tady. Aha. Tak poraď už vaše nám minutu, jsi v baráku nebo nejsi neradím. V baráku? Jo, já bych to dal, že minutu před koncem, nebo... Minutu. Okay. Máme od teďka teda minutu před koncem. Taky jsi řekl, že já jsem byl dole. Jsem na střeše. Nějaký stůl. Že Pajus, nějakou, okay. Nemusíš říct přímo, ale můžeš říct nějak, jakože třeba v nějakým... Lol. Za minutu doskoč. Pajusovi to spadlo hlavně. Aha. Aha. V autě byl. Byl nejde venku nebo v autě. V autě? To odřídil, ne? Kam jel? Prohozím tým. Jo, prohlasujem týmy. CTčka, Penny. Mám dlouhou kempu. Rejdu, dáme tým. Rejdu, dáme tým. Co si děláš? Cože? Dáme tým. Vypad internet. Jo, já jsem slyšel s tebou. No právě, no, budeme chodit spolu. Ne. Budeme spolu, já jsem nevěděl, co jenom já, hele. Tak jste viděli, jsi mi radši oba. Našli jste mě, nebo našli byste mě? Osená. No vůbec nevěděl, kde jsi. A když jak jste jim to neřekli, tak se tam jdu schovat potom zase nikdy. Na to je jako vždycky grá. Neřeknu ale, kde jsem byl. Ale řekli, kde jsi byl, ale neřekli, kde jsi byl, kde jsi byl. A! Už já jsem zabloudil. Byli se tak mě, vole, ty. Ne. Nevypal si tu muziku, že ne? Trole! To je. No, okej. Nepusím dobrý kampy. Na. Ryb, Benny. Já jsem vypadl, vole. Bože, jo, tady jsem troll byl taky. To místo jsem našel. Co děláš to? A noob, no, noob, to je. Já jsem tam chtěl taky, já jsem zapoudil v baráku posdělaný. Ach jo. Kdybych se zblázen, mě to spadne minutu před koncem, pivo. Takže já teď musím čekat zase takovou dobu, chápeš to? Dá se vlízt do traktoru, Fríku. Něco nám píšem tady. No. Zkus to vlízt. Frík, jako, Frík.
Ty to radši neskoušel. Ta písnička. Ach jo. Takže jsi se přestěhoval? No. A nesmrdí to tam kousek od tebe? Trošku já. Když jako budeš kamerou ven, jsem vidět. Tak. To se neříká. My jsme spolu v týmu, že jo? No to ne, můžeš se máš stoupnout, ne? Já si to jim, jakože... Jakože jo, máš pušenou klávesnici, ale no, to normálně, jo. Máš pušenou klávesnici, pustíte klávesnici, kdo se pohne má kill, to platí samozřejmě i pro zombíky. tak vyjel konzole, slay. Já mám přesně tak. I to je hrozný, jo, fuh. Jen to nevede nahoru žebřík. Co já vím, já zkusím do toho traktoru. Jo, takhle. Tak skoč ze zhora, ne? Ty jsi zvyklý z farmingu. Jo. Jak ze zhora, bo? Tam je na sloupu vlevo od tebe žebřík. No to nevím. No? No, co s ním? A ne, tady to ne na sloupu. Po toho traktoru nalevo je sloup. No tady, za tebou, veď. Tady. Ty bot, nějaký rychlý. Ale, aha, to je dobrý, jsem se sešlo stejně, že se to nevejde. A to ani nevyskočím. Jak do toho vlezu? Do toho nevím, jak se leze, to asi nejde do kežiberne. Zkus na ten traktor ze zera. Je, zelená voda. To je Rejdo, pa. Jo, Rejdo, tady ta zatáčka je to. Rejdo, o, zelená voda. Co pa Rejdo je v tom, dole? Rejdo našeho vodníka asi. Jo. Jsem taky to. Já jsem tu. A však se budeme příště schovávat, tak jdem všichni tři spolu. Já se zase ztratím. Já chci do toho auto. Když budeš první, tak klidně. To tak nasepnu, třeba ze zadu. A budu říkat minutu nebo dvě, co tak takhle. Kdo to bylo? Kluk. Tak to nehoří, tak to je na minus už toto. Zombík po zemi fakt už ne. No to je i jo, koupelně, prosím tě. To jste potkal já taky v koupelně. To je to první, co jsem potkal. A v těch dolech taky vlastně. Já jsem ještě nic nepotkal. Ty doly jsou strašně rozsáhlý, co? Kdo jo, nic nepotkal? Část? Já. Co? Tady do dolů. Kdo jste nic nepotkal ještě? Já. Mě si potkal to dole. Já jsem vlastně nikoho hned na to... Bennyho. Dostal. Do dolů nejdu. Já jsem hledal granát, to vlastně nikdo nebude. A možná ho? Jak daleko hrejde jako zbytečně granát? Tak dáme nápovědu asi v třetí minutě, to bude asi ideální. Jo, třetí minutě. No. A v minulý a půl, kdyby to neviděli, tak prostě řeknem. Nebo... V minutě nebo ve světě, nebo se vůbec. Přímě jsem ještě nikdo někoho neviděl tady. Kromě ze svého týmu. Tam dá se jít víc doprava. Cože, Benny? Se nedá jít víc doprava. Jsem se tak koukej tam značky, sakra. Jenom takhle. Já mám strašný strach chodit do každé místnosti. A nebo dáme už ve čtvrtý minutě, až je to rychlejší. Asi jo. Jo. Tak jak je to hrozný tady čeká. Buď můžete říct přesně, jakože kde jste, anebo nějak... V baráku nebo jinde. OK, koupelny. Přímo na tom místě nejsem. Tam, nápověda. Tam, kde světlo přes den svítí, tam já někde musím být. Vážně? Proč vůbec? Nechceš prostě říct normálně, kde seš. To bylo úplně napověda, úplně brutální. Tam, kde světlo ve dne svítí, tam já musím být. Tam já někde nesvítí, musím být. Ty tam nesvítí ve dne. Přes den, protože tady není vidět. Jsou to doly, vole. Co to nechápeš? Okay, tak v dole svítí světlo. Počkej, i přes den. Jak jsem řekl? Tam, kde světlo přes den svítí, tam já někde musím být. Jo, tak to.
To mám za chvíli taky. Po škole. Za chvíli taky, vole. Já nevím, na co si na záchodek svítíš, ale... Pohodě. Lepší netýt, než jít na blind. Ale konce už tady kolem někdo prosvištěl jednou. Ještě já nechci říkat, ale oni řekli, že jsou v dolech a vy hledáte venku. No, já do domu nejdu. A on když v dolech svítí světlo. No, to je to. Hej, Juste, stále nejseš slyšet. Nebo stále laguje. Který dostatečně prochází yes. Doly. Ne. Počkej, ten... Hej, frík! A ten má Volhek. Je to Volhek, jasný Volhek. Sehky. VH. Zase box, tým, jo? Boxy do každé bomby. Jo, zase tým. Takže jedem k T-čku. Krá, ale já... Ještě dáme tři výměny. Tadle bude první, pak dvě. Já se strašně bojím, že to je T-čka. Tý výměny je 15 minut, je jedna na 10 minut. Na 5, strašně tabu. Bojím. A taky. Tak mě bej. No co je tam na to? Má zhledá víc, že jo? Cože? No, ne. No, jo, oni hledají 4. No, jo, šišmara. Kdo to byl? No, ten přede mnou. Freak. Já ne. Dar. Ne. Když se tady podíval, kdyby se tady ta mrtva zvedla. Jo, no, my jsme byli tady zavřený prostě 30 sekund a ta mrtva by se tady zvedla. Pomalu zvedala těch 30 vteřin. Tady už radši utíká, když o tom řekl to. Ne, já tady nebudu. Do píči. No mě půjdu. To! Ne, já jsem ještě nic neviděl. Já ty přemýšlím nad těma místama jako... Skurvá hra. Ručka. Ti koukal, když jsem k tobě přiče. Chtěl bych do dolů, ale strašně se budu. Já jsem dělej. Ale. Rychlá hra. Díku. To je. Proč nejsi jak, proč... Teda trole, proč nejste jako hintí? Jente, pojď sem, vyjente, vrace. Ne, počkej, jente, já jsem se spále, sorry, aha, nic, dobrý. Co je, nám jsi... Já ti řeknu kam, jsi schovej. Ne, tady ti nejdu, ty jsi vidět. Jdem do dolů, všichni tři. Pojď. Doli. Počkej, tady, no. Doprava. Jdu tady jste dolů. Doprava. Doleva. Někde jde prava. Za tebou. Doleva. Co? Oprava nebo doleva? Ne, tam, ne, za tebou. Doleva. Ak. No. Počkej, kde jste? Ak. Do těch dolů. Jo, jdem do, my už tam jsme. Aha, díky. Počkejte na mě. Já nevím zase, kudy se tam jde. Venkem, hele. Jo, tady, už vidím vchod do dolů. Čekáte na mě, já se na to. Okej. No tam. Ne. Kdyby se zase posavřel, tak bych to nikdy nenašel. Já jsem otevřel, aby to vypadalo, jako že už jste tam byli. Já se bojím. No tak, vidíš, že jsi poslední. Moje taktika jsou vaní do místnosti. Dobrá kempa. Čí? Neřeknu. No asi jen díku, já když je poslední. No čí asi? A je. Tak ne. Lol. Počkej, jsi byl v tom... Lol. Tak nic, špatně jsi mi poradil, jinte. Ale takže jsme zase to. Protože ono to je 10 minut, ale když jdeš do tabu, tak tam to odbíjí 5 jo, minut, jo. Víš? A pokud do těch 5 minut stihneme, tak je to jsou jakoby dvě. Počkej, to schovává. Ještě jedno, potom se změníme. Jo, pak se odměníme a chci skonecovat. Čo má se strašný strach. Já se bojím. Já se hrozně bojím. On se to otvírá za 20 sekund, já se ještě furt nevím kam jít. 10, 9, 8, 6, 4, 3, 2, 1. A jdeme. To! Time to choose.
Já myslím, že výběr mapy byl opravdu geniální. A to si děláte srandu, ne? Ojojojojoj! To byla chyba, to byla chyba. Aha, já myslím, že jsem zombie, kdyby se nečela zhruba, tak jsem tě nechal. Já to jsem krásně schovaný, že tam nejsem vidět a on tam prostě vleze. Wallhacker. Oh, to bylo hodně rychle. Hele, a ten poslední je spotlight někde. Tady je v tom garáži, já se tam můžu dostat, nevím, jak se to vzal. Garáži s tím traktorem, nebo... Nice, výborně. No, ve stodole. Kde? Nahoře určitě. A počkejte 30 sekund, na to bude není. Už ho vidím, tak to je v pohodě. On se leze tudy, ale tady je žebrík. Okej. Aha. Za ním. Jak utek. Ne. To si asi nevybral, musíš si, to si spíš... Učíkej, dokud máš čas. 8 sekund, pojď. Ne. Ten čas nic neudělá, ne? Škoda. Ne. Škoda. To je hnusný, fuj. To dělal ten granát. Měníme týmy. Ten granát jakože zobrazí, kde... Ale ten je jejich. ...okolí, ten je jejich. Jo, to je jenom díkové, no. Fuj, to bylo hnusný, jak mě naháněli. Takže my jdem kam teď? My jdem chcete. Víš, já jdu s váma. My se naposledy schováváme. Půjdeme všichni spolu, hoši, pojďte za mnou. Ten granát je zbytečný. Ne. Vás jít. Jo, hlavně. Kde jste? Tak už jen zohrlo naposled. Já vím kam jde. Hele, tady ten plus těch černý, kdyby mi taky napadlo, ten je taky z toho... Tady je dobrá, celkem. ...hry, jo? To jsem nehrál dlouho, tyhle. A myslíš, že ne? Že to... No dobrý, tak nám jinam, pojďte. Jdem dál. Tady, na druhou. Budou dole, ne. Podle mě. Ne. Už je otevří, no, ne, ještě ne. Tady je to dobrý, prostě, tady víš co. Tady budeme, jako? No. Ne. Hraj dole. Ne. Tak už moc času nemáme, hele, takže? No tady bude. Tam někam jinam. Počkej, team chat. Je, počkej. Otevřete ty dveře, ale. To zamknutí. Lol. Dej mi hlup. Vy jste zavřený? Jo. Ono se to otevíralo, pak se to zavřelo. Já vám jdu otevřít. Půjdu říznou skrz ty dveře. A kill. Dejte si kill. Nebo nám dej noclip. Kill. Dej si kill. Jsem tady. No, možná jsme si měli spíš dát kill mail, tak to je to. Dej si kill hinte. Jak, vole. No, do konzole. Jak? Tady na tu střeku se nás upadnou, tady ten už bude hráčů. Chodák ani neví, co je konzole. No. Já napíšu do tým chatu, kam jste mohli, to je úplně opět kampa. Grabem, ho grabem. Dej se kill. Chudák hintík vůbec neví. Nevím nic. Hintě středníkem se otevírá konzole. No jasný, jo. On musíš mít aktivovanou konzole, ale přes menu. Je to fakt? To určitě nemá. Aha. Já jsem to pojďte za mnou. Já jsem do toho zlomítkem, ne? Já tady, tam, tady. Ale, když máme Daniela za 2016, to už musí něco odehrát, ne? Jo, mě napadlo jedno vlastně kempa. Vody je ráda před půl rokem, ale. Já jsem se snažil, nevím kde to je. No, no, tak to bys furt nasnadnil. Ale to úplně vypadlo všechno. Tak budu teď dělat hlavně kamerou, ale bez kamery. Tak kam jdem? Tady je úplně obě kempa, ale ona zmizla, tady byla, to už to není. On jí furt bude boxovat. Au. Čuk. Já si ještě dá tam, kde jsi se zabil. On mě se posral. Strachy. Sila radši slej. Tuf! Dí!
říká to samé místo. Ta Frejda. Ale ono se rozední a za chvilku bude vidět, hoši, pohoda. Aspoň vás pěkně uvidíme. Jo, to bylo chytrý, říkali, kde jsem. Když tak vemu. Troll je venku! Mě ty moc nedopadlo, ne, vole? Já byl nás troll, jo. Fuj! Pak tyko, jak se sarvem. Já bych chtěl tak změnit kempu a já prostě nevím, kde jsou oni, takže nemůžu prostě vidět. To ne! To má! To je to. Takový kombo. Tak já to rozdechám. Rick schytal kombo. Třikrát. Nebo kolikrát. Nazdár! Klavičku. Ne. Já už si nebudu chodit pozadu normálně jako. Klavičku, pojď ke mně. Mě říkalo, mě jsem dostal kluči, no. Aby teleport. Mě normálně zima a horko zároveň. Hej kluči, potřebuji pomoc, pojď. Pojďte ke spawnu, potřebuji pomoc. Pre mě zima a horko zároveň. Všechno se lé. Konečně, tyjo, minutu ti tady naháním, tyjo. Tak jo, počkej, stůj, triku, a ah, noblock tady není takhle, aha. Pojď sem zlato. Teda ty seš tam nahoře. Píš na ní zlevo, píš na ní zlevo. Nebo zadrháš. Už zdrhám, aaa, já jsem si holek, já jsem nevěděl, že je za mnou. Benny, klid. A Benny víme, kde je. Oh. Hezká, hezká Benny. Oni nevím, že jde. Vezdím si vymyslí nějaký pořek, nebo za chvilku budeš radit. nějaký pěkný jako já. To ne, to by nevěděl okamžitě, kde jsem. No, říkám nějaký pěkný jako já, u mě jsi taky nevěděl vůbec. Zrovna třeba ty jsi nevěděl. Já jsem ti nerozuměl. Já jsem myslel, že kde právě světlo ve dne svítí jako sluneční světlo, že jo, tak jsem říkal, co to je za blbost. No právě, ať budu trošku chopit jinak. To bylo schválně, víš co takhle jako vyřešit. Tak to je taky žárovka. Jak čekáš, tam vejdu. Nejde, už nechce. Já už to mám dost, už tam plné zuby. Mně, co říkej. Já jsem to pročinikal. Okay, takže poslední výměna. Já jsem tě třeba věc nečekal za mnou. Takže zase druhýho týmu. Já nevím, že se tak pomalu budeš motáč, jak jsem z těch možná zdrhnout zpátky. Tak to bych je viděl, tam je skloš. No jo, ale potom kdybych šel ven, tak už. Hej, já nejsem živý. Jo, tak jsem vám bylo dobrý. No dobrý, dobrý. Pouští muziku. No, super, my jste tady bugli. Jo, vy jste se portli oba na jednou, ne? Tam na to čeku. Tady. Jo, samozřejmě. Tak se podíváme, ne? Ne, jsou tam. Jde ti vidět ruka, friku. Jde ti vidět... Dobrý. A teď? Dík. Jdi pryč, dík. Tak si je vyber. Rychle ven, než se zavřou dveře. Já. Na to. Benny s trojem 2 a 8 pink, Dobré, ne? Někdo toho stovat musí. Takových spotů. Tak.
Někdo naspotil to strašně. To si děláš prdel, Justinu, ve. Já jsem za něho blokil, jsem ho prostě neviděl. Jedno je díkoj. Mě prostě nevidí, a jenom se o mě blokne, ty. Já jsem ho neviděl prostě. To si děláš, sranč! No. NE! Ty jsi fakt slovo. Ne, ty tam prostě nevidíš. Já odejde, bude někde ten flip, protože my jsme u sebe. Justin, kde seš? Nahoře. Tam by byli oni. To? Ne, já tu nejsem. Tam bude někde Frick, protože Rido mu radil, aby že je vidět. Zůstaň Frick, zůstaň, nehybej se. Tady nahoře. Aha. Výborně. Tak dáme ještě jednu. Ještě stíháme, protože oni ještě víš co, ještě se hodíme se. Nedohrál, jo. Ne. Čili ještě, víš co, čas ještě nedoběh, jak bydáš. Jo. Já se strašně bojím. Nedoběh, nečku. Zase je tam někdo. Ale vem si, že hrajeme CSko. Jo, čeho se bojíš, vám vypojeď. Vám vypojeď, pora. Nalez na tu střechu. To je špatný. Čiže, nedupej, nedupej. Co se to vypojí? Ty vole, zapni to. Poslouchám, ne? DJ. Stika! DJ Benny, vole. To je? Ale díkaj jsem nalevo, jsou všichni v dole. A jeden je tam. Jo, vy co vás je 4. Ok, často zabít toho, co máš a minem to nem. Ne, díkuje jsou venku, tudíž nemůžou být nikde to. Budu kukuřice zázdy. A, mě trefil díkuje. Sakra. Jo. Azdar! Tam se ukázala úplně ta A. Ty jsi Samara? Jo, já nevím. To se bojím. Ty tady dobrá kempa, tady bych se tak čupnul. Ale dá se do té skály vlézt, Benny? Boží. Ne. Ne, jo ne, má texturu a nikdo to jiný. To pečíc! Ha. Kupiřice. Ne, po mně! Zašel jsem tě. Jdi pryč! Au. Ty utržíš mě zabil, jsem si printoval, co se nesmysl. Já jsem rychlejší. Já nechci, rychlejší. Tak kde pak seš? Mám strašný strach. Fríku, kde jsi? Já nejsem. A je mrtvej už. Není. Myslíš, že jsi webka? Dobrý. Teď zjistíš, že je úplně na začátku nehrává. Fríku. Já bych let for dead. Ne. Fríku. Ne. Trole, za tebou. Fríku. Co dá slepice? Počkej, tady slepice, co mleš? To je zombie slepice. Zabij. To je papoušek. Zabij tě normálně, třeba z něco budou zombie. Aha. Já nepůjdu. Ríku. Nech to mě to akrát nerozí. 10 sekund. Za tuhle mapu jsem si zase dvakrát lekl. Jenom dvakrát, tak to jsi dobré ještě. Za tohle kolo, jako. Za tohle kolo. To ale buď ticho. Ještě vidím. Nevidíš. On se bojí pak. Kdo? Já. OK. Kdo? Já. Tady hele. Takže se tady a nupě tady. No, kousek, ještě kousek Benny s trolem. A už ho máte. Ticho. Co? Neříkej jim to! Klid, že bych tě praskl. Druhá, takže... Vše si tři na jednom místě, to je lepší taktika. Do auta, jedem pryč. Tam už jeden byl, koukám. No, jeden už se snažil. Kaj to seš? Kaj to seš, Frku? Tady seš, aha. Bude jsem dole, Hoši? Bude v dole. Já nejsem. Tam ne, že jsem tady, já nejsem prostě, chápeš? Já nejsem, nemusíte mě budeš. Hledat. Tam je světlo přes ten svít. Tam já nesmím být. Dnes já, dneska. Dnes já, dneska.
Co? Aspoň tam, kde... vůbec neřekl vůbec. Co? Tam, kde světlo přes den svítí, Krík je někde v říti. Krík je schován někde v kvítí. Jejde se, teď jsem soubor do místnosti a nejako jsem se musel se to zažovat. Nice fire, si! Aha, to byl hustý. Pajus je mrtvý. Pajus je tak Pajus, tak freak teda. Čas se... Už je spotlej, takže pohoda. Tak nicítela z myslí útěk třeba. Nice. Jasko měl prošel a nic. Tak tohle by bylo z tohohle videa asi všechno. Doufám, že vás... Když se vám to líbilo, pokud ano, můžete zadechat třeba like a byli jsme tady s Flíkem, s Raidou, s Pajusem, s Jindíkem, Jastubem a Benim. Takže zatím čau čau. Papa. Ahoj. Ahoj. Čus.